Matěj, díky. Takřka je mi líto, že nemůžeme teď debatovat, protože si myslím, že ten příspěvek byl takový, že k debatě vyzývající, ale my svým způsobem debatovat budeme. My budeme debatovat tady řízeně v panelu. Je to takhle, jestli Michale, to můžeme odklopit ty jednotlivé řečníky. Matěj si vezme sám sebe. A teď jde jenom o to pořadí, když tak máme posuneme potom ještě nějak blíž. A dovolte mi jenom krátce představit jednotlivé řečníky a jak je budu představovat, tak oni sem přijdou, bude to takové vlastně mít trošku jako formu jako show, že budu vždycky přicházet někdo z těch řečníků. Tak já jsem se poučil, budu postupovat abecedně, takže a začnu od dam, protože tentokrát bude genderově vyvážené. Tou první diskutující bude Kateřina Čapková, historička, Kateřino, můžete už se tady k nám přidat, a vědecká pracovnice Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky a taky vyučuje dějiny, židovské dějiny na New York University in Prague, což je tady v Praze. Zaměřuje se na moderní židovské dějiny 19. a 20. století ve střední a východní Evropě, národnostní a náboženské menšiny a vy asi znáte jako autorku publikace Češi, Němci, Židé, národní identita Židů v Čechách v období 1918 až 1938. A také jako spoluautorku publikace, kterou jsem tady zmiňoval, Nejisté útočiště, kterou napsala společně s Michalem Franklem. To je Kateřina Čapková. Tak, Kateřinu doplní Ines Kelč, nebo Ines Kelčová, Kelč, která mimo jiné učila na Svobodné univerzitě v Berlíně a univerzitě v Řezně. A v roce 2012, co jsem se dozvěděl, byla publikovaná její disertace Rozdělené či sdílené kultury, dějiny česko-židovsko-německých vztahů v Praze za první republiky, která vyjde, teď abych neřekl, třeba už vyšla, teď abych se neukázal, to nevím, která vyjde v nakladatelství Lidové noviny v příštím roce, takže vás tady můžeme i motivovat. A k jejím badatelským zájmům patří sociální a kulturní dějiny střední Evropy 19. a 20. století, zejména dějiny Židů, a teorie nacionalismu a multietnicity. Ideální kandidát pro debatu. Tak a teď představím ještě dva pány. Tím prvním podle abecedy je Kamil Činátl. Tak. A Kamil Činátl, kterého pravděpodobně znáte, je v současné době odborný asistent Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a taky pracovník skupiny vzdělávání na Ústavu pro studium totalitních režimů. Má za sebou více než desetiletou praxi učitele dějepisu a českého jazyka na několika pražských gymnáziích a věnuje se metodologii historiografie, didaktice dějepisu a paměťovým studiím. Právě se představuje dalším debatujícím. Tak, Kamil Činátl. Tak a poslední debatující, kterého už jsem představil, protože v minulé debatě byl ten, kdo ji řídil, je Josef Merz, učitel na gymnáziu v Chomutově a zároveň učitel didaktických předmětů na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Takže myslím, že to tak vypadá, že dva lidé s pedagogickou zkušeností, dva lidé s historickou zkušeností, ne historická zkušenost, asi něco jiného, tak s historiografickou zkušeností a do toho všeho Michal Frankl jako moderátor konfrontace pohledu učitelů a historiků. Michale, je to na tobě. To zapnu. Děkuji všem panelistům za to, že na naší konferenci přišli. Děkuji Petrovi za úvod, ve kterém řekl skoro všechno, co jsem chtěl říct o genderové vyváženosti. A i o té konfrontaci, řekněme, historiků a pedagogů, což, jak jsem si uvědomil, jak to Petr vypichoval, tak vlastně vůbec nebyla šikovná formulace, protože nejde možná o nějakou konfrontaci, ale spíše se podívat o to, jak tyhle dvě perspektivy fungují společně dohromady, jestli jsou rozdílné. Pokud byste vnímali konfrontaci jako nějaký souboj, něco konfrontačního, tak to nebylo myšleno. A myslím, že máme vysoce kvalifikovaný panel, kde se velice tyhle obě kompetence, a to chci zdůraznit hlavně, obě tyhle kompetence prolínají. Není to tak, že tady máme proti sobě dva historiky nebo dvě historičky a dva pedagogy, ale všichni z těch našich hostů jsou jak historici,
pracují vědecky, tak jsou zároveň v nějaké své podobě, pedagogové. My máme nad tím panelem visí taková jedna velká otázka, která je vlastně tou hlavní otázkou celého našeho dnešního setkání, a to je, my máme nějaké asi předporozumění, že bychom chtěli, měli integrovat lépe ty menšinové příběhy, menšiny do toho velkého vyprávění o českých dějinách. A jak jsme teď slyšeli, už takhle během toho dopoledne a raného odpoledne, tak to nebude úplně jednoduchá záležitost. Ondřej Matějka říkal, myslím, nemám to připravené, jak by přesně ten alternativní příběh měl znít. Teď Matěj Spurný, já jsem si to dokonce napsal, mluvil o náročné intelektuální práci. A to je asi to, do čeho bychom se teď rádi pustili, a byl bych velmi rád, kdyby potom po našem projektu a po téhle konferenci jsme v té intelektuální, náročné integrační práci nějak pokračovali. Já bych ale začal otázkou, která se vztahuje k tomu, co tady bylo zmiňováno několikrát. Hlavně ve vztahu k orální historii, ale nejenom, většinou pod nálepkou subverze. A subverzivní příběhy a alternativní příběhy a příběhy, které rozbíjejí to velké vyprávění. A já bych se úplně na začátek zeptal z druhé strany, a to je, myslíte si, že potřebujeme ve vzdělávání nebo ve sdělování moderních dějin, moderních českých dějin, potřebujeme ten velký příběh, potřebujeme nějaký jednotící příběh, a když bychom ho teď orální historií nebo jakýmikoliv jinými metodami narušovali, bude vám líto, když nebude, když zmizí? A já bych na tu první otázku, potom už budete reagovat, jak budete chtít, jak se budete hlásit, možná bych ale začal tentokrát podle abecedy a poprosil bych Kateřinu. Tak já děkuju a děkuju za pozvání, je to pro mě velká čest. Ráda bych využila této příležitosti, že bych vzdala hold tomu projektu a všem podobným, protože si myslím, že jsou velice potřebné právě proto, že otvírají otázky, které jsou třeba i teda pro mne naprosto centrální, právě jak začlenit nebo ty jiné příběhy do toho hlavního. A myslím si, že rozhodně je potřeba k tomu příběhu, ve kterém jsme vyrůstali, hlavně ta generace ještě, co zažívala ještě za komunismu, že bychom měli k tomu dávat rozhodně nějaké alternativy, že je otázka, jakým způsobem to udělat. Já osobně, no úplně na začátek, bych chtěla říct, že si myslím, že těch způsobů je více, mám tady takové návrhy pak, a rozhodně si myslím, že to musí být právě kombinace těch jednotlivých přístupů. Mnohé z nich jsme už slyšeli v těch projektech, které tady byly představeny. Ale rozhodně bych chtěla ještě jenom zmínit, že si myslím, že ten dominantní příběh toho českého národa od především tady toho takzvaného národního probuzení až po první republiku nebo i později, vlastně ta dominance je poměrně nová, že to je opravdu především díky období komunistického režimu a později zase vlastně jakoby, že se někdy znamínka jenom otočily, ale že to je opravdu poměrně nový fenomén, protože ještě třeba za první republiky k tomu těch jakoby výkladů českých dějin bylo vícero. Takže vlastně si myslím, že jsme si měli uvědomit, že to je poměrně nový fenomén. Kamil Činátl. Tak já bych také na úvod všechny rád pozdravil a poděkoval za pozvání, takže ještě jednou dobrý den. Já, když se vrátím k té otázce, tak si myslím, že tomu velkému vyprávění se prostě nevyhneme. Je to dáno už nějakým třeba jenom popkulturním kontextem toho školního vzdělávání. To znamená, když ten velký příběh nebude vyprávět učitel, tak on ho bude určitě vyprávět někdo jiný, někde jinde. A to mě vede vlastně k tomu závěru, že
nebo spíš k nějaké tezi než k závěru, že není důležité pouze to, jaký příběh se vypráví, jestli jsou dva, tři nebo čtyři, samozřejmě ta pluralita je žádoucí, ale důležitá je také ta otázka, kdo ten příběh vypráví. A já, když vyjdu teda z nějaké současné didaktické teorie, tak bych obrátil pozornost těm žákům a viděl bych vlastně jednu z cest, jak vlastně tu problematiku velkých vyprávění vůbec ve školním dějepise řešit, uvalit na něj jistý díl odpovědnosti za konstruování těch vyprávění. To znamená opravdu, jak si přijmout prostě tu inspiraci pedagogickým konstruktivismem, pracovat zejména s prameny a nechat ty děti samotné, ať prostě vypráví nějaké příběhy, které potom ten učitel nějakým způsobem koriguje, zasazuje do určitého kontextu. A to se mi jeví jako dost podstatná okolnost v celém tom problému, který je opravdu velmi složitý, na tom se shodneme. Také děkuji za poslanku a předtím se tomu zomlouvám za případně jazykové nedorozumění. Já bych chtěla, nebo z mého hlediska, spíš vysokoškolské pedagožky. Abych, možná mám trochu jako jiný názor, ale spíš bych chtěla na prvním místě zdůraznit, že ta otázka vztah dějin menšin a národní příběh není problém jenom českých dějin. Vlastně ta otázka nám vede spíš k všeobecnější otázce, co jsou vůbec dějiny a jak můžeme rozlišit mezi velkými a malými dějinami, mezi makro a mikrohistorií, nebo mezi velké a malé nebo dějiny marginálních skupin. V mé práci, jak pedagožka, jak historička, která píše texty, tak se snažím právě o takzvaný integrační přístup. A chtěla bych ukázat, že právě skrze dějiny takzvaných marginálních skupin se dá právě vyprávět ten velký příběh. Že vlastně nemůžeme dělat dějiny marginálních skupin nebo menšin bez znalosti politického systému, bez znalosti sociálních struktur a tak dále. A v tomto ohledu si myslím, že je mnohem přínosnější, než vyprávět klasický velký příběh z hora. Děkuji. Josef Merz. Tak ještě jednou dobrý den. Já si připadám konfrontačně, neboť mezi těmi mladými nadějnými historiky jsem určitě několikrát jiný a menšina. Myslím si, že by bylo hrozně fajn, kdybychom nějaký český národní velký příběh měli, kdyby naše děti s tím příběhem do škol přicházely a my jsme měli tu šanci o tom příběhu s nimi pak mluvit, rozbíjet ho, budovat ho jinak a nebo s ním jakkoliv pracovat. Mám takový pocit, že my v podstatě nevíme, jaké velké příběhy fungují v české komunitě. A v české, myslím, třeba i prostorově české, jo, neboť tím myslím všechny lidi, kteří žijou v českém prostoru a jsou ať už občany České republiky, nebo zaměstnanci České republiky, nebo lidmi, kteří tady z nějakého důvodu pobývají. Takže mám takovou vizi, že když budu učit děti v 7., 6. třídě, že oni už přijdou odkojené pohádkou úžasného českého příběhu a my s tím budeme moc pak pracovat. Já musím vždycky počkat, než to začne mluvit. My jsme vlastně se tady dostali od té dekonstrukce, nebo od takové té dekonstrukce toho velkého národního příběhu k tomu, že ho vlastně možná vůbec nemáme. A já bych se tady, protože už to zaznělo víckrát, rád zeptal, jestli teda si myslíte také, že dnešním studentům, dnešním dětem ten tradiční národní příběh, kolem kterého jsou třeba ještě nabalené ty současné učebnice dějepisu, jestli jim nic neříká.
jestli k němu nemají žádný silný vztah. Jestli jste schopni říct něco k tomuhle. Možná si. Já jenom takový střípek z praxe, řekněme, jednorázových přednášek a seminářů na školách, kterou v poslední době dělám, a vedle toho seminářů s učiteli dějepisu. Celku takové překvapivé zjištění, že občas se mi stane, že vystoupím před třeba deváťáky nebo studenty nějaké střední školy s nějakým fragmentem nějakého vyprávění, často v podobě třeba filmového klipu, a zcela automaticky předpokládám určitý způsob čtení toho pramene. A čím dál tím častěji se mi stává, že to je jinak. Tak buď blbnu, to je jedna varianta, možná pravděpodobná, a druhá, že se jaksi cosi na poli toho předporozumění děje v pásmu, řekněme, nějakých 5-10 let. Takže já se kloním teda spíš té druhé variantě a jenom doplním, jaké jsou třeba ty reakce, co mě vlastně překvapuje, a začíná se to vlastně rýsovat jako něco typického. Oni, když jsou konfrontováni třeba s nějakým dichotomickým vyprávěním osa, dobra, zla, prostě nějaké výrazné figury záporné, nějaké výrazné figury kladné, což bych řekl, my asociujeme třeba s nějakým totalitním vyprávěním, tak oni asociují takové věci jako Pán prstenů, Harry Potter, prostě určitá popkulturní schémata, která jsou možná už v té generaci dnešních žáků na základní škole zažitější. No, takže to by spíš nasvědčovalo tomu, že tedy ta dětská představa o nějakém velkém vyprávění se kamsi posunula, a že my, a teď si myslím, že se to zejména týká historiků, vlastně předpokládáme v té školní praxi nějaký problém, který má trošku už jiné obrysy. Já bych neřekl, že zmizel, ale trošku se změnila jeho podoba. Stenu nám nabízí spoustu možností, jak pracovat s menšiny a stereotypy a rasismem, ale to jenom na okraj. Chtěl by ještě někdo reagovat? Já možná můžu jako zase jenom mluvit za vysokoškolské studenty a z mých zkušeností z Řesna, z Univerzity Řesna, kde jsem učila v rámci česko-německých studií a kde jsem měla české i německé studenty, studenty z Prahy. A v srovnání třeba s mými osobními zkušenosti v 90. let a s kamarády z Čech, kteří studovali historii, možná se mi tam všimla určitá ztráta faktografických znalostí, ale což jsem nepovažovala za ztrátu, spíš jsem ocenila, že jiné schopnosti dokázali. Tak to znamená, jak najdu, nebo jak nacházím informace a jak zacházím s texty a s různými spornými otázkami, tak to jsem si velice jako spíš vážila, než encyklopedické znalosti českých národních dějin. Mně tam napadá, že možná existuje něco jako bezčasí toho velkého příběhu, že ty nové generace jsou natolik svobodomyslné a liberální, že v podstatě nám na ty naše staré příběhy kašlou. A že jejich svět je, dejme tomu, tak liberální, že jsou schopny do něj dávat příběhy, odkudkoliv přijdou. Mám takovou historku čtení filmů z 50. let, kdy žáci kolem 15 let vůbec v podstatě si nevšímali ideologií. To pro ně bylo jako neviditelné, ale nejvíce dráždilo narušení soukromého prostoru, když při kolektivizaci vlezli zabírat ten statek a měli tam ty Staliny a Gottwaldy a ty vlajky, tak ty vlajky neviděli. Viděli jenom narušení toho domu. Takže ta naše hypotéza, že budeme pracovat s ideologemi, se úplně odvrátila. Museli jsme se vrátit nějakému privátu.
jestli můžu reagovat, pokud jsem dobře pochopila, já si myslím, že právě úloha by měla pak být, že jako učitele dáváme těm šákům, kteří pochopitelně nemůžou chápat ten čas stejně jako my, protože patříme jako vy i já k různým generacím, ale právě podněty a prostředky, jak kontextualizovat ty stanlivě bez časových událostí a příběhů. Já to myslím tak, že to je ten vstup, s kterým přichází ty nové generace do školního prostředí. A pak je samozřejmě otázka, co s tím chcem dělat. To je velmi dobrá otázka, protože jsem ji akorát chtěl položit, abychom neskončili na tom, že nemáme žádné velké příběhy a nevíme, jak dál. Já bych se asi možná vrátil ke Kateřině Čapkové, která totiž v úvodem zmínila, že má seznam možných návrhů a řešení. A myslím si, že by byl vhodný čas se pobavit o tom trošku, jakými metodami, jakými způsoby teda bychom chtěli vylepšovat, doplňovat ten řekněme, dějepisný příběh. Nebudu říkat národní. Já tady mám pár poznámek, které vlastně vyplynuly i z těch představení těch jednotlivých projektů dopoledne a aktivit. A přijde mi, že to teda rozhodně není vyčerpávající seznam, ale takové nápady. Mně přišlo, že jsou takové tři přístupy, které se tady vykrystalizovaly. Myslím si, že ten první je, že se ten dominující národní příběh nechá, ale přidají se k němu další. A tam myslím, že ta pluralita těch třeba i národních koncepcí, které ale nebyly jenom v hlavách několika politiků nebo nějakých teoretiků, ale které šly často napříč společností, tak to je velice důležité zmínit. A i v současné historiografii se objevují texty o jakoby jako jiný český národ, jiný český nacionalismus, nebo historička Shulamit Volkov má jakoby, že třeba při analýze německé společnosti před nacismem, že to nebyla jako celá společnost se stala nacistická, ale že tam byly, ona to nazývá subkulturami, které se i různě třeba stavily k menšinám, tedy k židům nebo k eutanázii. A to myslím, že je také něco, co by nám mohlo pomoci, a právě nejenom v oblasti menšin, ale vůbec tomu vyprávění toho dějin českých zemí, že by tady byly i ty jiné koncepce českého národa, které třeba se neprosadily, ale žily vedle. To myslím, že vůbec je samozřejmě dobré si uvědomit do toho, nebo co další, nebo pořád k tomu prvnímu bodu, to tady bylo velice pěkně u Blanky Mouralové, že teda to zdůraznění toho, že ten národní příběh je tady právě konstrukt a třeba právě, jak to ukazovala na těch sudetoněmeckých projektu sudetoněmeckého národa nového. A pěkně to bylo vidět také právě u té urální historii, že ty individuální příběhy vlastně nějakým způsobem obohacují, ať už potvrzují, anebo vyvracejí ten národní narativ. To je první. Pak druhé, co mně přišlo, je velice, to bylo hlavně u Ondřeje Matějky a Antikomplexu, toho lokální geografické hledisko, kde to mně přijde právě třeba skvěle na práci Ines Kölč, která si vzala Prahu mezi válkami a tam vlastně na základě toho teritoria pak ty třeba národnostní nebo ať už náboženské, jazykové menšiny rozebírat, nebo se to může dělat samozřejmě na větších celcích. A vlastně s tím spojený, to mám jako ještě pořád jako druhý bod, je to vzít jako otázka občanství a vzít si tedy to brát ne jako koncept etnocentrický, ale jako občané určitého celku, což se tedy týká především 20. století. No a ta třetí, co mně přišlo, že jestli vůbec potřebujeme národní narativ, protože si myslím, že dějiny nejsou právě jenom o dějinách
národních etnických skupin. Ale myslím si, že i právě při výuce je dobré si uvědomit, že ten národní narrativ tady je jedna z forem, jakým způsobem se lidi snaží nějak vztahovat k nějakému společenství, že prostě to je lidská přirozenost, že chce někam patřit. A ta národní identita nebo lojalita k určitému národa je jedna z mnoha jiných, že zde existují ještě jiné skupiny, s kterými se člověk cítí nějak usoustažněn a třeba cítí odpovědnost za nějaké rodina, jako je třeba nějaké náboženské společenství nebo nějaký spolek nebo jiné společenství. Tak to je jako návrh. Kdo z našich panelistů by rád navázal? Já s dovolením bych se připojil. Myslím si, že většina těch návrhů je podnětná a za sebe bych zdůraznil, hovoříme-li tedy o situaci ve škole a jde-li nám tedy o nějakou didaktickou operacionalizaci vlastně těch velkých příběhů, tak bych zdůraznil vlastně průběžné a dlouhodobé rozvíjení nějakých dovedností na straně žáků, které vlastně souvisí s tou situací, kdy tedy naslouchají nějakému vyprávění, reprodukují to vyprávění, sami ho třeba vypráví. Tam je velký mezipředmětový potenciál, to se týká od výtvarné výchovy prostě až po hudební výchovu, jenom si vybavme, jakou roli třeba hraje Smetana. Já když si vzpomenu na svou hudební výchovu z času socialismu, tak mám pocit, že to byl snad jeden z nejafektivnějších předmětů tohoto typu, ve smyslu nějakého předávání, nějakého národního narrativu. Takže to všechno se dá samozřejmě nějakým způsobem využít a ta pozornost věnovaná tomu vyprávění nemusí být nějaká apriorně destruktivní nebo demitologizační. Já si tuhle tu radikální demitologizaci spojuji hodně s první půlkou 90. let, kde byla taková ta zvláštní atmosféra, že celé národní obrození bylo vlastně jako konstrukt, takže to je ta zásadní zpráva, kterou se teda máme dozvědět, že to všechno byly takové napůl výmysly a fikce, takové, řekněme, trivializované čtení knih Vladimíra Macury. Mám pocit, že už jsme dneska trošku dál, nebo můžeme být někde dál a můžeme trošku s větším odstupem vlastně reflektovat ten proces toho konstruování toho příběhu a věřím, že škola je schopná dělat tak trochu oboje. Na jednu stranu nějaké velké vyprávění nebo velká vyprávění kultivovat, vytvářet, podílet se prostě na sdílení nějakých příběhů a na druhé straně ty žáky, a mluvím opravdu o základní škole, vybavit nějakou kritickou distancí, nějakou schopností klást si otázky, vidět souvislosti, nepodléhat vlastně té sugestivní síle těch velkých příběhů. Tady zaznělo před chviličkou, jakoby, že se ta velká vyprávění vytrácejí. Ono to možná může být pravda při nějakém dnešním pohledu, ale já bych celkově nepodceňoval tu sílu, tu schopnost lidí do toho vyprávění vstoupit. Vzpomeňme si třeba jenom na katedrálu Zdeňka Málera rok 1993-94. Pro mě to je jako velmi šokující, s jakou razancí vlastně ten mladočeský, proticírkevně orientovaný velký příběh vstoupil do české společnosti a jak obrovské množství příznivců si získal. Ta kniha se dočkala poměrně ostré vědecké kritiky. Řada univerzitních profesorů v nich odhalila řadu chyb, což si myslím, že je vcelku těžká váha na české poměry. Přesto vyšla znovu dvakrát, aniž by v ní byl změněn jediný řádek, kromě nového předslova. Takže třeba pro mě Zdeněk Máler je příkladem toho, jak nějaké velké narrativy jsou stále živé a jak jsou přijatelné pro velkou část české společnosti. Vy, kdo by rád navázal? Nejsem si úplně jistý, jak ty velké narrativy jsou typické pro mladou část naší populace. Mně tam napadá, že současný český učitel by mohl ve vztahu k velkým příběhům hrát dvojí roli. První
první role by byla jakási revize toho, jak ty velké příběhy dosud fungovaly a k čemu byly, případně k čemu jsou. A ta druhá věc, že moderní učitel může být něco jako kramář, který pozbírá ty velké příběhy a bude je nabízet žákům jako jejich pozitivní východiska, s tím, že asi by nemělo jít jenom o to kritické čtení, ale o cosi, co bych nazval perspektivní myšlení. A co by si žáci mohli jednou přivlastnit jako součást své identity. Kateřina tam nabídla takovou velmi propracovanou strukturu toho zacházení s identitami a s těmi příběhy, které myslím si, že primárně slouží k tomu, aby se člověk s něčím mohl identifikovat. Tak zase by bylo zajímavé, co z toho pochytává a co z toho potřebuje pro svoje budoucí náš student. Tak já nevím, jestli to úplně reakce na to, co tady kolega teďka říkal, ale mně přijde, že ať už se rozhodne pro jakýkoliv přístup nebo nějaký zkomplikování toho jednoho národního narrativu, tak je to přínosné pro to, aby si studenti uvědomili, že to je hrozně aktuální téma. A že třeba, když už teda je to tato konference o menšinách, tak si myslím, že je velice aktuální se podívat, právě umět si nějak více analyzovat rétoriku současných třeba politiků, co se týče právě jejich koncepce národa. A už jenom to, když ty žáci budou mít už ze školy, že opravdu není jedna vize českého národa, která je pravá, a že se člověk třeba nerodí Čechem, nebo že to není nějak dědičné, což obávám se, že ještě někteří lidé si stále myslí, tak to si myslím, že by jim mohlo pomoci v tom, aby prostě některým populistickým heslům o tom, že jako do českého národa se nevjede ten nebo onen, aby je to činilo více k tomu imunní nebo aspoň kritické. Ines bych chtěla. Možná jenom totál, nebo z těch třech bod, co Kateřina jakoby překládala, ještě jedno zdůrazit možná význam, vlastně jako historické kategorie jsou, jak většinou víte, čas, prostor a aktéři nebo lidi. Takže jako jednotlivci i sociální skupiny a tak dále. Chtěla bych, a to právě na navázanosti představení Antikomplexu dneska ráno, ještě jednou připomínat na ten první příklad Ondřeje Matějky, náměstí v Apartámech, že právě na příkladu konkrétních míst nebo i větších prostorů právě se dá ukázat současnost různých koncepcí identit i diakronita různých příběhů a tak dále, že prostě, že mi se stá třeba i ve vyučování, že důraz naprosto by mohl být jako velmi užitečný. Asi chci. Nevím, jestli to budu umět jednoduše srozumitelně říct, ale mám pocit, že jsem zchomutoval. A když se ptám mých dětí, co chtějí, tak oni to nevědí, ale vědí, že nechtějí být v Chomutově. Cikáni tam nechtějí být, Češi tam nechtějí být, zbylí Němci tam nechtějí být. Tak když jim uvěřím, že tam nechtějí být, ono je to celkem rozumné, tam nechtějí být zase, že jo, na druhou stranu. Tak si říkám, jakým příběhem je mám vybavit do světa, do kterého chtějí jít.
To je otázka. Možná už můžu vám odpovědět spíš takovou osobní anekdotu, že pocházím z bývalého Karlmarkštatu z Chemnicu a vlastně celý můj mladý, moje touha byla prostě odejít co nejrychlejší po maturitě, ale právě ta nespokojenost tam mě vedlo ke studiu dějin. Až ta konfrontace s tou nespokojenost. Takže možná, samozřejmě to nechci všeobecnit, to nebude platit pro všichni, kteří mládež tam bydlí, ale možná někdy i ta konfrontace může být produktivní. Máme tedy naději, že Chomutov zrodí několik potenciálně výborných historiků. Václav. Já bych na to možná navázal, protože teď tam byl zmíněný, jak ta pluralita příběhů, ta, řekněme, konstruktivistická pedagogika, aktivní práce s příběhy ve škole, osvojování se těch dovedností, které jsou k tomu potřeba, identita místa. A ta otázka tady je, jestli teda cesta je více paměti. Já teda musím říct, že nevnímám paměť v nějaké konfrontaci s historií, jak to někdy bývá, ale jestli byste souhlasili s tím, že ta cesta vede více k paměti a zároveň k porozumění tomu, jak lidská individuální skupinová paměť funguje. Takže s dovolením bych souhlasil s tím, že ta kontradikce mezi pamětí a historií mi taky nepřijde už příliš produktivní, že by něco vyjasňovala. Samozřejmě ve vztahu k té otázce, co jste položili, klíčová odpověď ve smyslu, co to ta paměť vlastně je, protože já když si představím třeba pamětníka, nebo třeba nějaký audiovizuální záznam pamětníka, tak mám pocit, že to je docela dobrý materiál k tomu, jak konstruovat nějaký velmi působivý velký příběh a řadu vlastně takových velkých, povětšinou tedy alternativních příběhů, které jsou velmi podobné těm, které je předcházely, jsem už na poli vzdělávání viděl. Takže to je o nějaké debatě, co si pod tou pamětí vlastně představit. Já mám pocit, že té české školní praxi by mohl posloužit větší důraz na ten pojem pramen, na to, že prostě ti žáci by měli být konfrontováni s něčím, co nemá charakter vlastně vyprávění učitele, vyprávění učebnice, ale s něčím, co je nějakým způsobem vlastně otevřené, co je staví do nějaké takové kvazibadatelské situace, ze které není úplně jednoduchá cesta ven, takže v téhle situaci pak samozřejmě může být i ten pamětník, ale ne tedy jakoby opracovaný vlastně nějakým komentářem, jak to leckdy bývá, ale skutečně jak si, jo, a já jako učitel se přiznám, že jsem vlastně nikdy úplně nepřišel na to, jak třeba s těmi pamětníky pracovat produktivně, doufám, že se nikoho nedotknu, takže třeba radši pracuji s filmem, s fotografií, s obrazem, s textem, jsem si v tom prostě jistější a vnímám to jako vhodné nástroje k tomu, jak dosáhnout těch cílů, o kterých tady byla řeč. Já si můžu k tomu doplnit. Já úplně jako velice souhlasím s tím, že jak tady mám zkušenost taky jenom z té vysokoškolské vyučování, ale že mně přijde, že jádrem si myslím, že měla být spíš jakoby podíl těch studentů na interpretaci něčeho. A vím, že to má velký ohlas. že si myslím, že i poměrně malé, jako poměrně mladí studenti, já to vidím tady na svých dětech, si myslím, že jsou schopni už nějakých, jakoby, vidět nějaké různé interpretace jednoho jevu. A i když teda já mám právě zkušenost se svým synem 12letým, který se měl učit na prvouku opravdu takové ta klasické národní obrození a prostě stavba Národního divadla a kdo byl
jaký hrdina. A že to pro ně vlastně tím, že už znal od Cimrmana České nebe, tak to pak bylo docela jakoby problém. A to mně přijde, že to prostě je škoda, jo? Že je problém, že to dítě už zná nějakou jinou interpretaci a je to vlastně pak ve škole třeba viděno jako taková dehonestace. A bych rovnou přeskočil, aby bylo ještě na publikum, tak bych přeskočil ještě k otázce, která je s tím podle mého názoru propojená. My se tady přijde mi, že se všichni shodujeme k tomu, že cesta, jsou různé cesty, jak otvírat, určitě tam patří multiperspektivita, velké a malé dějiny, a aktivní práce s pramenem, a tak dále, a tak dále. Já jsem se tady zeptal, protože třeba budeme uvažovat, jestli můžeme opravdu něco udělat, jestli, když si tady o tom povídáme jenom, že bychom neskončili jenom povídání. A moje úplně specifická otázka je, jestli si myslíte, že potřebujeme učebnici. Že učebnice je potřeba, já jsem nedávno řekl před jedním mým kolegou, pedagogem, nebudu říkat, kdo to byl, že učebnice vlastně už nejsou tolik potřeba dneska. A ta reakce byla velmi bouřlivá, ve smyslu, že jsou. A nicméně učebnice jako poměrně takový jako uzavřený celek, jak už to u knížek bývá, nebo třeba to může být i internetová učebnice, nejsou tím nejvhodnějším prostorem pro nějakou multiperspektivitu, pro pluralitu názorů a tak dále a tak dále. Myslíte si teda, že učebnice je vhodným nástrojem pro to, o čem se bavíme, a pokud ano, lze ji tímto směrem upravovat? Kamilčina. Děkuju. Já jsem přesvědčen, že je vhodným nástrojem, že stále zůstává, i když v té konkrétní debatě, kterou jste vedl, bych se asi zastal toho vašeho postoje, protože je otázka, jak ta učebnice samozřejmě vypadá. A nevím, nakolik třeba kolegové někdy otevřeli nějakou zahraniční učebnici, teď už je to třeba i dějepis pro deváté třídy slovenské provenience, jehož autorem je William Kratochvíl. Těch učebnic, které prostě vypadají úplně jinak, než jsou ty naše, přibývá už i v tom středoevropském prostoru a v tom je jádro toho problému. Takové učebnice, jaké máme, bych řekl, že nepotřebujeme. My bychom potřebovali alespoň jednu učebnici, která by byla v souladu s kurikulární reformou a skutečně by tedy byla nejen o znalostech, ale také, tedy i o znalostech, ale také o dovednostech. V tom zahraničí je to většinou velmi jednoduché, nebudu to nějak složitě rozvádět, půlka stránky výkladový text a druhá půlka stránky školní prameny nějak didakticky opatřené. To znamená, s tou učebnicí se opravdu dá něco v hodině dělat. A neslouží k tomu, k čemu sloužila teda mě jako učiteli, že když jsem měl nějaké dítě delší dobu nemocné, tak jsem mu prostě řekl, ať si doma v té učebnici nastuduje těch 20 stran a pak jsem mu k tomu dal nějaký doplňující komentář, jinak se vlastně s tou učebnicí podle mého názoru příliš pracovat nedal. A ještě poslední věc k tomu doplním. Ty učebnice dnešní jsou také jedním z velmi silných argumentů učitelů, kteří prostě nechtějí jaksi se s tou kurikulární reformou nějak zžít. To znamená, ta učebnice vlastně chtě nechtějí, když není žádným státním normativem, tím je kurikulum, tak prostě těm učitelům říká, co by měli dělat. A ve chvíli, kdy je prostě předspaná fakty, tak učitelé mohou vždycky si říct a mají pravdu, že by měli především učit fakta a jelikož je nestíhají odučit, tak jim nezbývá nic a nic jiného čas. Takže už z toho důvodu učebnice ano, ale úplně jiná, než jaké máme. Mně tam napadá, že klíčovou roli by měla sehrát učebnice pro vlastivědu ve 4., 5. třídě. Tam myslím si, že je největší prostor. Na druhou stranu je to jedna z mála učebnic, která nemá jakoby historický dohled. A na druhou stranu si myslím, že většina učitelů prvního stupně svůj přístup k vlastivědě zakládá právě na učebnici. Takže tam je, myslím si, že ta učebnice by tam měla být, ale měla by projít nějakou velkou všeobecně pedagogickou diskuzí. K ostatním učebnicím už tak
Jasné stanovisko nemám. Pokud by nějaká učebnice učila děti pracovat jak s historií, tak s pamětí, pokud by je učila odvaze, individuální zodpovědnosti a sociálním věcem, tak ať klidně u nás funguje. To zní jako hodně práce, pokud bychom se chtěli pustit tady tou cestou. Já bych v tuto chvíli rád otevřel prostor pro otázky z publika. Připomínám, že se můžete vztahovat jak k tomu, co je bylo diskutováno v tomto panelu, tak i k přednášce Matěje Spurného, která ho uvedla, která byla samostatným celkem a zároveň ho uvedla. Tak, prosím. Paní Neudorflová. Tak, tento panel byl převážně soustředěn na jakousi dekonstrukci českého velkého příběhu, což se mi zdá záležitost nejméně velmi smutná. My potřebujeme spíše důraz jaksi na takovou jako ucelenou koncepci historie, aby tomu děti vůbec rozuměli. Paní kolegyně Čapková zmínila tedy, že lidé mají přirozenou touhu se stotožnit s jakýmsi společenství, společností a komunitou. Také řekla, že existuje několik alternativ a v tomto bodě já bych s ní hluboce nesouhlasila. Ono sice existuje několik alternativ, ale my si vždycky v zájmu rozvoje demokracie, já to potom třeba vysvětlím, musíme vybrat tu komunitu, se kterou se lidé mohou jaksi stotožnit v nejširším slova smyslu. A jinou komunitu než národ tady takovou nemáme. Národ, řekněme stát, by také mohl být. Máte území, řeč, historii, kulturu, možnost komunikace, možnost vytvořit politickou dimenzi jako dimenzi pro veřejné zájmy a potřeby. A tyto dimenze v komunitách, které jsou širší, anebo v komunitách, které mají užší charakter, tak nenajdete. A jak jsem řekla, je to vlastně v zájmu rozvíjení i demokracie, a to i v politickém slova smyslu. Druhou poznámku, kterou bych chtěla udělat, je, jak si ta se vztahuje právě k tomu velkému příběhu. V osvícenství osvícenci vytvořili koncept filozofie dějin. Masaryk na to navázal a svou českou otázkou vytvořil koncept filozofie českých dějin, který měl velmi pozitivní dopad na mladou českou inteligenci. To tu nebudu rozvádět, jakou práci za sebou zanechali, a dokonce potom byl i základem jaksi té humanitní, demokratické, nebo základem součástí té humanitní demokracie první Československé republiky. Tím neříkám, že neměla problémy. Já si myslím, že ten koncept filozofie dějin, který je soustředěn na všecko pozitivní, čím lidé jaksi zlepšovali svoje podmínky, v podtextu byla víra v pokrok, takže je stále velmi relevantní. A to tady úplně scházelo. Děkuji. Tak já děkuji za příspěvek a možná vás to překvapí a ostatní taky, ale já s váma vlastně souhlasím v tom, že co jste řekla, že když se máme určovat s nějakým tu svoji sounáležitost, takže najít o komunitu v nejširším slova smyslu, co jste říkala. Ale ten velký rozdíl, který asi mezi našimi námi je, že já ten národ v etnickém slova smyslu, prostě pro mě je to moc úzká komunita. Takže to je vlastně důvod, proč, a myslím si, že to je vlastně účel celé této konference a celého projektu, vlastně tu komunitu rozšířit, aby byl opravdu v tom nejširším slova smyslu, a tím pádem, aby mohl napomínat na
pomáhat demokracii v této zemi. Baumanová, děkuji. Nedá mi to. Kladu otázku. Opravdu potřebujeme národní příběh, nebo potřebujeme příběh, který by pomohl našim žákům pochopit, že společnost se vyvíjí a že hodnoty jaksi se proměňují ve smyslu kvalitativním a že jaksi naše postoje by měly být spíše občanské, než postoje někoho, kdo je zastáncem nějakého národa. Já myslím, že právě ty hodnoty občanské, že to je ono, co potřebujeme do žáku dostat a kudy se tam dostaneme, to je otázka. Pokud vnímám příběh jako metodu, tak jí tleskám, protože samozřejmě v určitém věku vzhledem k vývojové psychologii příběh funguje nejlépe, ale dělat z národního příběhu modlu mně přijde hodně nebezpečné v dané chvíli. Panelistů by se rád... No, to nebyla úplně otázka. Trochu jo a trochu ne. Děkuji, já bych si dovolila ještě jednou. Prosím vás, tak kdyby tady třeba seděli psychologové nebo sociologové, tak já bych to asi chápala lépe. Ale tady sedí lidé, kteří se zabývají dějinami, takže já tomu nerozumím. Tak je pro mě otázka, co tady, když tady hovoříme o českých dějinách, nebo budeme hovořit o českých dějinách nebo o České republice, to by možná bylo lepší, protože v této republice žijí různí lidé, různých národností a každý z nich má mít ta stejná lidská práva. Takže si myslím, že tak bych tomu rozuměla, ale nerozumím tomu opravdu, když je tu z hlediska historického příběh německý, příběh židovský, příběh romský a opravdu, já jenom znovu opakuji, že pořád tomu nerozumím, mi to pořád chybí v tomto kontextu historickém, ten příběh český. Si definujeme české dějiny a je tam vlastně v tom trošku zakopaný pes je i v lingvistice to, co třeba už v němčině se rozlišuje jako böhmiš a čechiš, tak v češtině nemáme. A to mně přijde vlastně trošku škoda, že když se mluví o českých dějinách, tak se to právě často míjí jenom úzce etnicky. A to se velice dobře doplňuje s příspěvkem kolegyně tam vzadu, která právě byla pro ten občanský princip. A to si myslím si, že zvlášť pro období mezi válkami a později je třeba právě to občanství velice dobrá možnost to uchopit, právě jako zabývat se občany celého Československa nebo pak České republiky. A do toho období, do první světové války si myslím, že je lepší spíše ten geografický, protože třeba když že tam je spíš ten vztah k nějakému územnímu celku, třeba v rámci historických zemí, jako Čechy, Morava, Slezsko a jiné. Já jsem spolupracovala, nebo jsem jakoby byla odborná redaktorka té očebnice a jedna otázka, kterou jsem měla Michalovi právě, že jak nazvat ten přístup, který už, ten integrační přístup, který není nový a který třeba v praxi už spousta lidí aplikují, jak na vysokých školách, třeba tak i ve školách. Jak můžeme přeformulovat české dějiny, abych byla právě proto, ale víte, že jsem zvenku, že bych rezignovala na ten pojem české dějiny, ale prosadila dějiny českých zemí, aby bylo jednoznačný, že to ne, protože ten potenciál těch českých dějin vždycky ještě, že spousta lidí to chápují jako etnocentrický. Já se pokusím dát praktickou odpověď na otázku. V mojí praxi je důležitý příběh českého prostoru a taky příběh států, které ten český prostor ovládaly. Já
souvislosti a v návaznosti na to, co právě zmiňovala Ines Kelč, nepotřebujeme vlastně posunout to těžiště od českých dějin třeba k dějinám evropským, světovým a zároveň problémově orientovaným. Potřebujeme se vlastně orientovat na tom, na českých dějinách, ať už teda je teď definujeme jakkoliv občanstvím nebo teritoriálně, což se z mého pohledu výrazně překrývá. Nebylo by vlastně lepší psát, řekněme, evropské dějiny? Nebo mít evropsky zaměřený dějepis? Já myslím, že na tuhle otázku není úplně jednoduchá odpověď. A hlavně mám pocit, že se opravdu v posledních letech v tom jakoby generačním, v té dynamice nějakého generačního vývoje, co si odehrává. Jenom připomenu, že to můžeme podložit i nějakými empirickými daty. Je tady třeba to aktuální šetření historické vědomí obyvatel České republiky, které zpracoval tým pod vedením profesora Schuberta, a tam stejně jako i v jiných zemích se potvrzuje, že jedním z klíčových médií formování něčeho, co můžeme nazvat tedy historické vědomí nebo kulturní paměť nebo různě, stává film. To, na tom se v celku všichni shodují. A já právě z téhleté perspektivy si občas dělám, když jsem před nějakými studenty nebo žáky, takový jakoby test, co třeba na úrovni tedy těch filmových zkušeností konstituje nějaký obraz druhé světové války. A mám pocit, že ten podíl těch příznakově českých obrazů v tomto případě za posledních 10 let dramaticky ubývá. To znamená, mohli bychom z téhleté perspektivy říct, že dochází k nějaké, řekněme, transnacionalizaci té paměti. Možná, že to není ani evropská paměť, je to něco globálnějšího. Takže to by tu naši perspektivu skutečně mohlo obracet trošku k nějaké, to možná tak trošku vyhrotím kontroverzně, k nějaké, řekněme, obraně toho národního vyprávění. Tady se toho, pokud jsem tomu dobře rozuměl, dotkl už kolega Josef, když řekl, že občas předpokládáme jako učitelé u těch dětí přítomnost nějakého vyprávění a ona tam pak není, že jo. No, takže nemyslím si, že na tohle je jednoduchá odpověď a každopádně je potřeba přihlédnout k těmhle těm kontextům a k čemu vlastně ty figury tak masivně reprodukované tu populární kulturu odkazují. Co to je vlastně za příběhy, co se tam vypráví, jak to souvisí s identitou. To je, bych řekl, rozsáhlý nějaký sociologický výzkum, ze kterého se potom dají vyvozovat nějaké závěry. Zase to bude jenom spíš taková empirická vložka. Někteří starší si pamatují, že už tady byly pokusy vytvořit aspoň východoevropské dějiny. I sami komunisté přišli na to, že ten model úplně nefunguje. Na konci 80. let Rada Evropy se pokusila vytvořit model evropského dějepisu. Zase sama přišla na to, že ten model nefunguje. A v podstatě, když my to máme někde v kurikulu, že jo, výchova v evropských souvislostech, tak mnohdy naši studenti teprve v tu chvíli najdou ten český příběh jako obranu před tím intervenčním evropanstvím, které tam máme zanášet. Takže, abych odpověděl na otázku, myslím si, že evropský příběh sám o sobě je pro naše studenty imperialistický. Děkuji za možnost se zeptat. Já se jmenuji Tereza Rejšková a se nefunguje, tak já budu jenovat. A nejsem historička ani učitelka dějepisu, ale mám určitý zkušenosti, které mě vedou k té otázce, kterou se chci zeptat. Myslím si, že chtěla bych se zeptat na váš pohled na úlohu dějepisu na školách při výuce, a zejména teda v tématu menšin, si myslím, že to je velmi aktuální, při hovorech a výuce o současné společnosti. Nevím vlastně ani, jestli to je cílem učitele dějepisu, aby se děti naučili něco o současné společnosti, naučili se ji nějak rozumět. Ale myslím si, že máte, nebo že učitele dějepisu mají výjimečně výhodné postavení v tom něco žákům říct. Já jsem se věnovala v minulosti trochu věci, která se nazývá moderně interkulturní vzdělávání a velice často argumenty, které člověk slyší od žáků a od studentů středních nebo základních škol, jsou založené jakoby historicky, byť jsou často velice demagogické nebo úplně vedle, ale
Přesto oni mají pocit, že jim nějaké historické vědomí toho, že kdo tady byl dřív nebo a tak dále, prostě dává možnosti, dává legitimitu jejich často dost zvláštním názorům. A tak se chci zeptat vlastně, jak vidíte, jestli máte nějaký praktický, jestli zaprvé vidíte to jako cíl dějepisu a výuky dějepisu, a za druhé, zda máte nějaké praktické řešení, jak právě tuto oddělenost těch předmětů ve školách překonat. Protože, jak už říkal pan Činátl, tak vlastně to národní vědomí se buduje opravdu na různých předmětech, ale zároveň už se, jestli náhodou není jakoby úloha toho dějepisu bourat i právě v rámci toho národního vědomí o současné společnosti, nejen o historii, protože jenom abych dodala, jakoby, setkala jsem se i s tím, že nestačí podle mě jen důraz na občanský princip, protože často si lidé, studenti myslí, že občané, že občanský princip ano, samozřejmě demokracie ano, ale neuvědomují si, že se to vztahuje na některé ty lidi, které oni považují za exkludované z naší společnosti. Takže jenom bych se chtěla zeptat na váš názor, případně praktické řešení ve školách. Děkuji. Na Čapková se nejvíce naklání, je to tak? No, ale nejsem si jistá, že umím odpovědět. Já jenom jako za sebe si myslím, že rozhodně by kdokoliv, kdo učí historii, že by to mělo být s nějakým dosahem do dneška. A to přesto já teď zrovna jsem na semináře na Fakultě sociálních věd, jsme mluvili o antisemitismu a když jsme udělali paralelu vlastně, jak je to možné, že tedy na konci 19. století vyhrávala protižidovská karta volby a nyní jako se takovou tu kartou stává protiromská tematika, tak jsem, jako ta diskuse byla pro mě strašně pesimistická a jako byla jsem z toho úplně špatná, ale přišlo mi o to spíš, že opravdu se tam ten přesah musí dělat. No. A přitom to jsou samozřejmě věci, kde samozřejmě je nemůžete pak hodnotit za ty jejich názory, že tam můžete právě v rámci hodnocení se hodnotí jakoby spíš jako schopnost vyvodit nějakou právě nějak interpretovat a vlastně pro mě otazník, jak samozřejmě, když by někdo přišel přímo s nějakými rasistickými tézemi, tak to je nepřístojné. Na druhou stranu nemůže učitel podle mě jakoby nemůže oznámkovat špatně někoho, kdo si sám vytvoří nějaký názor. A to mně přijde občas někdy takové jakoby velké dilema, jak vlastně pracovat s tím, že vlastně nejde o, že to je rozdíl mezi tím, co člověk může jakoby známkovat a těmi postoji, které my právě nemůžeme vnucovat, ale jako snažit se nějak to komplikovat. No. Já bych navázal, jestli můžu, já shodně považuji tenhle problém, v podstatě problém nějakého hodnocení, interpretace těch dovednostních aktivit žáků, teda jsem to formuloval nějak adekvátně, za stejně závažný a vnímám ho jako za jeden z takových jako opravdu jádrových problémů české školy, a to nejenom na poli dějepisu, ale i v jiných společenskovědních předmětech. A zase bych tady jenom naznačil nějakou inspiraci tou tradicí, přirozeně delší tradicí nějaké didaktiky v zemích západní Evropy, kde se měla možnost svobodně rozvíjet. Oni tam ten problém řeší tak, že interpretují prameny. To znamená, neptají se děti, co si myslí o atentátu na Heydricha, to samozřejmě je diskuze, která se povětšinou jaksi rozvine, ale tam právě ten učitel stojí ve velmi ambivalentní pozici, když má zaujímat nějaké postoje. Kdežto v situaci, kdy ty děti čtou nějaký dobový pramen, vyjadřují se k nějakému svědectví, k nějakému filmu, k fotografii nebo k nějaké kompozici pramenu, tak tam existují nějaké hranice, kde ten učitel může vlastně
jaksi kvalitativně posoudit ty jejich výkony. A ty děti to vezmou o tom, že to opravdu jaksi je v relativním slova smyslu objektivní samozřejmě. Ještě bych se vrátil k té vaší otázce, taky odpovím jednoznačně, určitě aktualizovat. Já si myslím, že to prostě je věc, která k dějepisu patří. Ten problém ale vidím v tom, že kdybychom se zeptali průměrného českého historika, zda aktualizovat, tak on by řekl určitě neaktualizovat. Je to podle mě jedno z dědictví vlastně takové té ideje historie jako objektivistické vědy a velmi často, když si čtu nějaký novinový rozhovor s historikem, který zrovna vydal svou knihu, tak se ho tam ten novinář zeptá na nějaké hodnocení na něco a on řekne něco jako v tom smyslu, že si netroufá takovou věc hodnotit a že nechá promluvit prameny a podobně. A to samozřejmě tu učitelskou veřejnost celkem pochopitelně může vést k tomu, že tedy s tím hodnocením je nějaký problém, notabene s aktualizací, tedy se vztahováním minulosti k nějakým analogiím v přítomnosti. A ještě si dovolím jednu poznámku k tomu, vy jste se ptala, k čemu ten dějepis vlastně slouží a co tam s tím příběhem, zase možná trošku pokřivuji. Já si myslím, že kromě toho, že tam ten příběh reprodukuje, by ten dějepis měl sloužit k tomu, že vede ty žáky k zamyšlení nad tím, čemu vlastně ten příběh slouží, k čemu nám vlastně ty dějepisné znalosti jsou. Vy jste to velmi pěkně vystihla, já tu zkušenost mám stejnou, že velmi často je prostě to dějepisné vědění dost jako mocenské, jo? Že opravňuje lidi prostě říkat nějaké silné teze, znáte pár dat na spaměť, pár jmén, které nezná ten další, co s vámi sedí u stolu, a hned můžete říct něco poměrně razantního. Takže to kritické povědomí vlastně o tom zákulisí té historické vědy nebo toho dějepisného vyprávění. A uzavřel bych to tím, že to jde. Ono to vypadá jako science fiction představa, ale ti zmiňovaní Cimrmanové jsou příkladem toho, že může koexistovat podle mě reprodukce národního vyprávění s nějakou jeho kritickou reflexí. Já si myslím, že lidé, kteří milují Cimrmany, a já se přiznám, že k ním nepatřím, tak povětšinou mají celkem pozitivní vztah k české národní identitě a k tomu velkému vyprávění. A přesto jsou schopni nějaké kritické distance a určitého, řekněme, ironického postoje, ale neznamená to, že by odmítali vlastně nějaké zděděné hodnoty našich předků, když použijí ten patetický výraz teda. Já bych také chtěla dodat, jako samozřejmě také jsem pro aktualizace nebo pro spojení vyučování nebo i nebo psaný dějin a spojit se současností, ale já bych zdůraznila spíš nejenom v tom přednostu nebo kvůli šákům, ale kvůli autorům, že vlastně i my jako historici, jako autoři, jako učitele musíme si uvědomit nebo kriticky reflektovat jako naše stanovisko nebo naše místo v dnešní společnosti a to patří i k naší práci vyučování nebo psaní knih a tak dále. A vlastně v tom jako i pochopit vlastní omezení perspektiv. Možná už to budu jenom opakovat. Myslím, že hodně důležité je to, abychom naše žáky učili odhadovat, co bude a jak se na tom dějepis podepsal. Tam se může dostat i spoustu faktů. A pak možná ještě návodem může být práce s individuální rodinou pamětí, protože když budeme pečlivě procházet genealogie, tak v podstatě ty národní stereotypy zbouráme, jo? Protože tam zpravidla najdeme nějaké německé, albánské, slovenské, maďarské předky. Bohužel dneska už není těch židovských a těch romských, aspoň co se týká středních škol, ale možná, že to jednou bude lepší. Dobré odpoledne. Mluví to, snad to mluví. Já jsem učitelka, jmenuji se Dvořáková, neučím dějepis, ale učím občanskou výchovu. A to je spolu dost, to se spolu hodně prolíná. A proč to zmiňuji? Zmiňuji to, protože v těch hodinách já učím děti
vztah jako k občanství, k tomuto teritoriu, na kterém se pohybují. A dneska v těch třídách nejsou přede mnou jenom děti, které jsou Češi, ale jsou tam děti z Ukrajiny, jsou tam děti z Vietnamu a tak dále. A co já pak považuji za důležitý v ten moment, praktiže jak si je vedu k tomu, aby se teda měli nějaký vztah k tomu území, na kterým žiju, tak považuji za důležitý, ale pro ně i právě pro ty děti z Ukrajiny a z Vietnamu a další, ten český příběh. Protože pokud oni nebudou znát i ty české příběhy z toho území, na kterém žijí, tak se vlastně může stát, že se Češi v rámci toho evropanství rozplynou. A z toho já mám tak trochu obavy, i když poslouchám právě tu debatu, která si pořád není jistá českými příběhy a tak dále. A určitý nebezpečí bych v tom do dalšího budoucna viděla. Tak já nevím, jestli se s tím někdo taky stotožní, nebo nějaký další argument, který mě to trochu jistou obavu, kterou sleduje, někdy vyvrátí. Děkuji. Který z refer, Kateřina Čapková se zase. Vidím, že se dobírat. Ne, tak já moc děkuju za ten dotaz. Já si myslím, že vlastně se trošku asi budeme opakovat, jo, ale že právě proto, že jsou tady z mého hlediska naštěstí přibývají lidé, kteří přicházejí odjednout, tak o to víc si myslím, že je dobré, aby se ty dějiny vztahovaly spíše třeba právě k tomu území a nebyly úzce etnicky založené, protože to by asi nějakou integraci těchto lidí rozhodně nepřispělo, nebo jedině za cenu toho, že by se museli vzdát svých hodnot. A myslím si, že to právě umožňuje, že do budoucna pevně doufám, že tady takových lidí bude přibývat a tím pádem, že i třeba současná doba pak, že budeme moct mluvit právě o víc pluralitní společnosti a že právě třeba dějiny Ukrajinců a Vietnamců budou pevnou součástí dějin českých zemí. Ještě někdo z našich? Já. Dobře. Pokud netoužíte po přestávce úplně v téhle chvíli, tak máme jistou časovou rezervu a můžeme si dovolit další otázky. Petr ví, kdo byl první, ale jenom prosím o krátké otázky, o krátké komentáře. Ano. Já bych se jenom chtěla zmínit o něčem, co tu nebylo řečeno, a sice o intelektuální poctivosti. My jako historici máme zkušenost, a to i v současnosti, že lidé, kteří vyznávají liberalismus nebo neoliberalismus, fašismus, katolictví, pozitivisté, postmodernisté, každý má jiné filozofické východisko k přístupu k historii. A většinou ti lidé to základní svoje filozofické hledisko nejenže neřeknou, ale oni si ho ani sami neuvědomují. A to je veliká chyba. A druhá poznámka je, jak si, já myslím, že v tomto kontextu menšin, že bychom přece jenom neměli zapomínat na to, že dneska s menšinami, například v Německu, v Anglii, ve Francii a v dalších zemích, mají velké problémy. Takže toto také musíme nějak držet v paměti. Děkujeme. Já mám pocit, že máme problémy i s většinami, ale možná ještě nazbíráme další otázku a potom budeme reagovat. Tak já bych také vlastně chtěl něco říci k té minulosti jako učitel dějepisu a i tady historik v jedné osobě. Tak prosím vás, přece v té minulosti docházelo mezi těmi Čechy, Němci a dejme tomu Židy vzájemnému obohacování, ať už té kulturní nebo hospodářské stránce. A myslím, že taky to byl jeden z důvodů, proč vlastně třeba i ta první republika došla vlastně v tom svém vývoji, dalo by se říct, nejdále. Myslím, že to právě chybí současné české společnosti. Jak tady bylo značeno, vlastně to jsou možná i šance asi i té imigrace. Třeba na konferenci v Olomouci se vlastně řešila otázka také židovské menšiny v České republice. Je to velký problém a jeden z těch návrhů nebo možností, to tam bylo zmíněno, také při nějaké té panelové diskuzi bylo to,
aby došlo k nějaké imigraci Židů, třeba z té východní Evropy do České republiky. A co se týká těch Němců, tak vím, že, nebo máme tady paní učitelku z bývalého Karl Marx štatu, která tady žije v Praze, doufám, že se jí tady líbí. A slyšel jsem, že i někteří Němci, kteří v Praze, nebo v Praze, když studovali, tak si našli české manželky. To je také prostě, že se už nazývají jako noví Němci v České republice, takže myslím si, že to jako tohle prostě do budoucna je určitě taky cesta pro tu pluralitu. A co se týká té budoucnosti, tak určitě nechci takhle mluvit optimisticky. Samozřejmě ta demokracie, zažíváme spoustu problémů a máme tady spoustu ohrožení, ale prostě jsem docela optimista, co se týká toho vývoje, ano. Jako je můj osobní názor. Reagoval by někdo z našich panelistů rád? Oni to nebyly úplně otázky, takže nemusíme odpovídat, ale pokud by rád někdo reagoval. Ines se natahuje? Ne. Asi musím odpovědět. Nepovažovala bych se novou Němku v České republice, ale musíme se o tom bavit pak někdy u kafe. Vlastně takové myšlenky nemám většinou a většinou si nevšímám, že jsem tady Němka mezi Čechy nebo tak, spíš mě to jenom v některých málo situacích mě připomíná, a to je, když jsem na úřadech, a zvlášť na cizinecké policii. Co se týká, a myslím si, že samozřejmě patří k těm lepším migrantům nebo cizincům a uvědomuji si, že jsem kategorie A, občanka Evropské unie a jsem šťastná, že nemusím do druhé části budovy v kategorii, pro kategorii B, kde jsou občané mimo EU nebo cizinci. Ale byla jsem i tam a myslím si, že ten způsob komunikace je nestejný, ale občas jsou i paralela, ale to je jedno. A spíš ještě k první poznámce, já právě jsem v mým příspěvku předtím upozornila, že patří, a to myslím, že to je to, co nazýváte intelektuální poctivost paní Neudorflová, právě ta sebereflexe, proč vlastně píšeme, proč se zabýváme, proč učíme dějiny. A to je pro mě to možná trochu v jiném smyslu, než jste vykládala vy, ale to chtěla bych ještě jednou opakovat, že stále sebereflexe vlastní práce patří k práci historika. Děkuji. Já bych tuto chvíli velmi rád poděkoval všem našim panelistům za velmi zajímavou, podle mého názoru, obohacující diskuzi, která, ne že bychom tady měli nějaké přesné výsledky takhle, ale myslím si, že ukazuje pro nás cesty dopředu, když bychom chtěli dál se snažit integrovat dějiny do menšiny do českých dějin. Děkuji všem ostatním za účast na diskuzi. My jsme trošičku přetáhli a já takhle přehodím slovo na druhou stranu k Petrovi, který nám řekne, jak dlouho budeme mít přestávku. Já děkuji za přehození a než se pustím do těch technických, tak Michale, děkuju za debatu a všem za příspěvky i vám za otázky. Tak a mám pro vás víc informací, ale protože chci říct, že mám pro vás dvě zprávy, tak tím začnu. Mám pro vás dvě zprávy, jak to tak bývá, jedna je dobrá, jedna je špatná. Začnu tou špatnou, protože se tím většinou začíná. Ta špatná je to, co říkal Michal, že jsme přetáhli.